Vůně pražených mandlí, svařeného vína, punče a další gastronomických lahůdek, desítky stánků, dětská zóna a atraktivní program na pódiu. To jsou vánoční trhy v Hradci Králové, které jsou letos poprvé situovány do historického centra města na Velké náměstí. Návštěvníci si tady mohou u stánku koupit nejrůznější výrobky s vánoční tematikou. My nabízíme ruční vlastně ozdobičky od Harachova a jsou ručně malovaný a opravdu to je prostě český výrobek, takže my jsme přivezli tu českou tradici. A nejen vánoční ozdoby, ale také řadu gastronomických lahůdek prodejci nabízejí. Tak prodáváme sirupy se sníženým obsahem cukru, kde vlastně je více té bylinné složky a dají se užívat i k ozdravným kůrám. Doporučená dávka je malý panák, napolíte tekutiny, ale pít aspoň ty 2 hodinky, aby to tělo přijímalo postupně to bylinko. U vánočního stromu vedle katedrály a bílé věže je pódium, kde je každý večer nachystáno vystoupení, které dokresluje vánoční atmosféru. Atraktivní částí vánočních trhů je i dětská zóna. Tam je pro děti připraveno šapito, kde probíhají vánoční dílny i pohádky. Hned o kousek dál je kovárna, kde si děti mohou za pomoci kováře reálně vyzkoušet kování pod širým nebem. No, může být taková? Jo. Vyhovuje to, jo? Jo. Dobře, takže už je kladivo. Tak já to ještě očistím, jo. V dětské zóně děti najdou i střelnici, kde se střílí z kuší na gumu, nebo se mohou svést na středověkém ruském kole. Návštěvníci si trhy v nové podobě užívají. Líbí se mi to moc, jsem ráda, že tady něco je, sice nejsme vůbec místní, ale přijeli jsme se podívat, protože jsme se o tom dozvěděli a je to krásný, no. Vánoční trhy na Velkém náměstí v Hradci Králové trvají do 23. prosince. Určitě si je nenechte ujít.